A já bych vám je chtěl ještě představit. Takže paní učitelka Danuše Marková. Paní Renata Kličková, literatura. Dáváme něco dál do budoucna. Takže ještě jednou vám děkuji, chtěl bych vám popřát hezké Vánoce a všechno nejlepší do nového roku. Hlavně, ať je ten celý čas, ten celý příští rok klidný, protože ten klid je jedna z nejdůležitějších věcí k tomu, abychom dělali to důležité a to podstatné, abychom to mohli dělat. A samozřejmě s tím klidem souvisí i mír, protože mír je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou na tomto světě máme. A bez míru nebude v podstatě ničeho. Takže to vám přeji do nového roku. Já bych vám něco chtěl říct. Toto dílo vzniklo před 30 lety. Jenom moje třída to hrála, bylo to malinko jednodušší. Ale my jsme to dělali rok. Tyhle ty mistryně to udělali za 3 měsíce.